teď to viděli, že začíná nějaká hasiči, tak viděli za auto. Oh,
Ano. Vás už to asi bude končit. Třeba byste se mi dívali. Ono, když to je pauza, teď to tady má takovou tabuli a tam hoří 2008. No. To je tady zakouřeno. Teď to udělal takový... Nevím, se v tom, co to stílo. Ono to takový má, to jsem tak děkujeme za pozornost.